Prostě budeme se smát i v hale. Ne. Ne. Dělej! Ne. Ne. Nebudu. Já když jsem takhle šel a tak ten nedošel, zpíval jsem si s bytovkama, jak se hraje s pytlovkama. Jo, já jsem to měl. Já jsem to měl. Já když jsem jednou takhle chodil. Ještě kosky dlažební. Když jsem chodil a hrál jsem si, myslel si, že mi ukradnou všechny tenisty. Hráli jsme nahoněnou, všichni jsme si vzali ptáky a kdo byl nejrychlejší, ten vyhrál. Co vyhrál? To nevím, asi banán. Jo, když jsem stavěl dlažební kosky, hej ho, jo. Když jsem tam byl i s mojí taky mámou. Když jsem tam všude v lese řezal samý stromy, tak jsem potkal Tarzana a hned mi řekl mami. Jo, já jsem šel, popelnici jsem vysypal a kokeš jsem si naštěpal. No já bych řekl, že jdem za kostel, protože to je tvrdý hostel a mám svůj postel. No já bych řekl, že už mi změk a že to asi stačilo. Bylo to, že